Takže ahoj, tady je Podhaj a zdravím všechny diváky. Jsem tady společně s Krocanem. Čaute. A oba dva jsme z týmu Alfa. Tak, ja budem hrať Hemlingra na tope, tuto kolega Lisina v jungli. A uvidíme, ako to pôjde. Přesně, protože mám promoce, tak musíme vyhrát. Presne tak. Aha. Jenom udělám menší technickou věc, jenom takový malinký střih tady bude. Tak jo, jsme zpět. A tady jenom takový menší technický problémy. Dobre. Go, ježiš, já nejsem zvyklý na tom začínat na go, tak mi to prostě nebaví. Jako jo, fajn, ono to dává stun sice. Hej, ono to už nedává stun, už nezačíná na go, mohl normálně na redko. Ne, dává to stun, ale mají to nerfnutý, že to dává menší dobu, myslím, nebo tak nějak, já si nejsem jistý. Ja neviem, ja som to teraz práve minulú hru hral Xina v jungli a mne to práve ten stun ani nedalo, ja neviem prečo. Tak smajtnul, kámo, ale... Hej, počkaj, ono to dáva iba keď to smajtne. No. Hej, ty vo... A ja že úplne, že prečo nedostávam tie buffy a to, ty vo... Jo, boku. Hej, ja to som v minulej sezóne mainil junglu, ty vo. No to je proste strašné. Uvidíme, jak mi to pôjde proti tomu Ryzeovi. Je to určite veľmi zaujímavé. Fine, level 2 si se kůjdou. What? Koho mají v jungli? Kha'Zix, ten začal na blue. Už chceš pomoct. Jsem věděl, že na těch golmech nemůžu začínat, já to nesnáším, když začínám na těch golmech a pak dostal strašný damage. Prostě ten Lee Sin podle mě není na to, aby začínal na těch golmech. Co jsem dostal. Ja viem, ja som tiež musel hneď ísť len tak poredku, keď som začínal. Ja som vtedy začínal na žabe. Ale asi tu žábu dám, no to je pravda, ona mi dá chvíli. To žába nedává druhý level, no počkej, mi žába vlastně, a ten Frog nedává level, ne? Pro, jakých to? Ne, tenhle ne Frog, tyhle jsou level. Ta želová nebo co to tady je. Tak ono ti to dává heal. No jasně. A ako myslíš, či ti to dává XPčka? No. Ja neviem, mne sa zdá, asi hej, všetko ti to dáva XPčka, aspoň teda myslím. Dobrý. Bych si mohl zajít rovnou, já jsem na to neto, já jsem si říkal, že se na to musím podívat. Oh shit, on už má trojku do prdy. Oni ho divujou. Oni ho divenuli do háje. To sú hlavka, ty vole. Jasný, já jsem idiot, kámo, ty vole. Oni tě jdou divenout, ona tady kvůli tomu flashne, ale já jsem idiot, jo. Fajn, jako jo, možná jsem tam měl jít z levou stranu, bacha na Kha'Zix asi šel na tebe. Už je tu. Jo. Aha. Super. Kha'Zix už druhý gang, ty vole, prči jsme se točit gang. No a pozri sa, čo mu ostalo tomu Kha'Zixovi. Asi... Ja neviem, čo mu... Oh ne, mě skončil buff. Mě skončili golemové, ne. Tak. A jakože šel bych ti tam pak pomoct, ale... Tak teraz tam nechoď, on sa zabije. Já si vezmu žábu. Dávaj bacha na toho Kha'Zixa, ale on už preto nešiel back. Lol, Jinxka tam ty vole. Hej, kolik má HPček. Jaj, ten bot total. Tak fajn tam. Jo, 0 gang, pro boha. Ja som ráno nechodcem. Já nepřežiju, já jsem boca, sorry. Sorry. Boha. Len to, že ho nemám teraz ako zabiť za to Hemlingra, že lebo ja dávam damage iba tými taretkami.
Jsou ty debilní totiž ty, že jo, no to jsem jako pochutinu zase, ale to je jedno. To je prostě ty debilní golemové, no nic jiného to není. Kha'Zix třetí gang. To nevadí. To vadí, protože zase chcíte, že jo. A zase budeme dát na to mě, že jsem tam nepřišel. I go feed. Hej, presne to robia všetci Yasuoga, nepodarí sa im začiatok a I go feed, super, tak choď ty debil. Jaj. Hej, pozri na ňo jeden auto a tak ty vole. Jaj, taká škoda. Ty vole, ty jsi hodně. Oh, nice. Nice. On je fakt retardovaný. Máš to backnout, Kha'Zix. No tak ja už som dead. On je všade. Ježíš, proč, ty vole? Já to čekal, kámo, že o mě ví ten hajzl. Aj tak si myslím, že to potom, aj keď sa nám teraz ten tak nepodarí, tak to určite potom otočíme, lebo ten Yasuo, ten nespraví nič, kým nemá ten static Shiva Infinitu. No, to je, nevím. Plus v tých teamfightoch vidíš, ja za toho Heimerdingera, keď si tam rozložím všetky tie 3 taretky. Pojď, zrezetit mu to, Yes, OK. Tak to ne. Kámo, viděl jsi to? O nie. Já jsem, nejdřív jsem, oni tam stunuli Blice, tak jsem přišel, kvéčknul jsem ho, zabil jsem ho. A pak se pustili do toho Luciena. A jemu zbylo přesně natolik, že jsem ho jenom smajtnul. Vidíš, už si zotal si. Točíme, když v pohodě, podle mě máme lepší late game. Hej, plne tie taretky, ja som teraz už prišiel na to, jak tie rakety fungujú. Okay. Já mám redko, ale nemám smite, ještě ne. Jo, úplně vidím, jak ten zmet půjde, vole. Hej, mne sa inak veľmi páči, jak tie taretky vedia, kedy majú strieľať, aby dali ten posledný láncik. Čo neplatí o mne. Kámo, ty vole, to je haj. Horný tam. Pekne. Tak je to kill za kill, že? Pojď, No. double. Kámo, Blice utřou a já toho taky podle mě. Ne. Hej, proč ho nejde zabít, pro boha? Teď ho mohl nádherně utřít, ježiši, co dělal. Pekne. Jinx double kill. Nice. Už má killing spree. Pekne. Je to... Oh. No ne. Já nevím, čo som pasal. Lel. Ona mě vyutila jako fakt. Ona přišla jenom proto, aby mě vyutila. Kámo, ona ho zabije. Třete ho. Ne, to je škoda, kámo. Kdyby ta Jinxka dala ten auto tak dřív, ty vole. Škoda, no. Ale tak jako dobrý, co už jsme to začali otáčet. Ja si teraz pekne toho hrajca dávam na tom tope. Vole, proč jde trolit? To bylo prostě jenom to, že prostě měl smůlu, no. Říkal jsi něco, že si nestál. No tak prišiel ten Kha'Zix, že? Ale zabil som ho. Dobrý. No a teraz si kúpim tú zónu a to potom bude... Kámo, ten věc se nám dobře pušne. No to je nám asi ten Dorans. Ten Yasuo by si mohl doprčit dojít, proto...
Já ho nechci, tak jestli ho chce, tak ať se ho vezme na ty cooldowny jeho. Aj tak ja si prídem toto, keď chcem toho. Fajn. Zabiť tú žabu a potom prídem. Zabij žabu, zabij žabu. Ja ho potom budem s tými raketkami non-stop odstreľovať. Poď, poď, poď. Nechaj moju taretku, nech to tankne, poď preč. Už môžeš ísť, už si to zabijem, dík. Jo, jo. Já vezmu žábu. Já nevím, jestli tam náhodou nemá redko, no, nebudu to riskovat. Ukaž. Ale možná jo, člověče. Lol, co to má koupený? Jaj, ona si koupila, ta Syndra si koupila Vardu a dala jí tam. A já jako kdo to tam dal, jako to má koupený Sidestone či co? A ona si jenom koupila normální Vardu, tak to jo. To nevím, podle mě si to nevyplatí, to normální Varda. To když už, tak bych si tam dával ty. No trinket, ale... No ten taky, ale... Kámo, ten budu mít Vardu. Já to čekal úplně totál. Fakt ji tam mají prostě. Tady někde bude totiž ten Kha'Zix. Pozri na toho Ryza. On tu iba teraz prišiel, chudák. Wow, tam Morgana killí, ty vole, nějaký killy. Ježíš, tak co, tak jdem, nebo nejdem? Tak jdem. No, super. To sa mi to páči. Jo. A ještě máme na botu kill. Oh, a ještě Lucenu flash a bariéru, kámo. Super. Hej. On tam nebyl, on dával draka. Wow, hezky. Dal na mňa ult. Pozri, koľko je ostalo, ty vole. Kámo, ona jí ultí, ta ženská. Fakt daj. Ne. Škoda, ale kousek. Hej, super, už mám Zoniu, takže keď už prídu, čistý double kill. Nevadí. Ale mám mrzí, že to teraz bude už 4 kg sa nedá. Shit! Hej, ja som tam teraz na teba pozeral, jak si zabíjal to jeho blúčka a iba zrazu bum. A je tam iba Kha'Zix. To je socan. On mě vyutil. Ale chápu, kdyby mi přišli pomoct, tak jsme mu dali blue, no jasně, teď má double, že jo. Ouch. Tak 13-12, veď nejvíc nafiděný, tam je Kha'Zix 5-2 a Syndra 5-2. Se podfídí. Chceš tam pomoct nějak? A ja ne. Už mám Zoniu, takže v pohode, keď niekto príde. Moje taretky sa o to postarajú. Jaj, on do toho stane ešte naletí. Len ma už mrzí, že ho nemôžem ale v kuse spamovať tými raketkami, už nemám blúčko. Nevadí. Hej, ja odkedy som toho Helldingera kúpil, ty vole, tak ja som ho hral snad iba na top, ja som ho na mide ešte asi ani nehral. Ježiši! Už zás? Chce Vardy, kámo, to chce Vardy. Wow, zapol. Dobře. Tak oni mi tu stále prídu gang a stále jeden ho zabije. Preto mám 4 na 5. Kolik máš? 4 na 4-5. Mohlo to byť aj horšie.
My tady nějaký puše, ty vole. No tak Syndra nám pošla mid. A tak oni taky pošlu ty, tak to je dobrý. 6 na 2 Syndra. Ale Ta ježiš, Jinx, ta Jinx, ne, tak to nechceš. Teraz na ňu dá ult. Dobre. Taky jsem si ten shutdown mohl vzít já. Ten Ryze, ty vole. Ta Morgana tady hraje takovýho supporta prostě po celé mapě. To celkem dává. 2-1 světě. Tak Morgana přes Strongshot. Dělá práci za mě. Nevím, mně přijde teď ten Lee, jak je nová jungle, tak prostě nemá potenciál v té jungle. On má potenciál jenom v tom, že budeš dávat... LOL. Jak tam úplně tam neužil. Chceš blue? Jasné, idem pro to. Dík. A tak mohl nepodejít na tu žabu, že no, v pohodě. Ej, nedávej to prosím tě. Vem si to. Dobré, kľud. Dík. Ale bylo to ještě, hej kámo, on jde na redko. Hej, vidím. Když půjde i ta Jinxka. Ne, v pohodě, já mám stůl. Ne, tak nejde. Má ho A tam je, pojď. Ale má ho tam. Já jdu tudy. Odkopneš ho k nám. No tak, Ne. nevadí, asi jsem spokojený. A nechceš redko takhle náhodou? Ne. Aby... Shit, oh fuck. Protni se na to redko. No, ne. Já jsem chtěl a ten debilní slovo nenapadl. Já jsem odsunul. Hej, ona mi zobrala tu veľkú taretku, aha, ona ju normálne s sebou ťahá. No, tak taky dobře. Ale ta velká toreta mě nezabije. Já se zabije Ryze, ne? Já to teď chci na druhý. To je špatný, Hej. 8-3, kámo. Ty vole, ale tá Syndra úplne, ona normálne chytila tú moju veľkú taretku. A ona má Tak keby- double. No, Hej, keby tam tá taretka bola, tak ja ich zabijem obidvoch. to jo, no asi, ale tak... Protože ta Syndra, ty vole, úplně dementní, vole, proti Heimovi. Ja som preto nechcel ísť na mied, pretože ona by mi úplne ľahko zničila tie taretky. Vieš, ona by chytila, odhodila a bolo by po nich, že? Alebo by skrátka na nich hodila iba to svoje kvečko a bum, taretka preč. Já jdu, kámo, my ji zabijem. Pokud nebude inteligentní, což si myslím, že je, a právě to backla, co? Hej, ono je tamhle. Hej, môžeš skákať na tie moje taretky. Aj tie study. LOL, what? Poď. No Dobre. ne! Pekne. Jsem posral a zároveň. A tak pozri, zabili ťa, nedostal si za to shutdown. Zabil si ju a zobral si double buff, takže dobre. Ani nebojí. No ten Ryze, škoda na to. Když mám 5-4-2. My musíme chodiť tie teamfighty, lebo my v teamfightoch vyhrávame. Počekuj, to tam prosím, že Bardu, oni by tam měli asi teoretický tým, já si zkusím tým. A tam hodím tú artku. Hej, sú tam. Já běžím, ale... Dobre, už backujú. Oh shit, tam má triple, když... Krásnou dále. Jako dávejte bacha, ono ten Kazis... Možná bych nevěděl, ten se. A ja som tu dal úplne tú veľkú taretku. Lol, úplně na nic. Ale buďku jsem mu teoreticky, nejká ho tam mají Kazis. Ryze. Ale pekne, no GG. Máme aj toho draka, že? Kámo, ten double buff si vezmu zpátky, vole, jako.
Já už nemám manu. Lol, on ho zastupoval. Hej, byť vám idem preč. Keby si viděl, jak to stýdá, tak to zabilo. Idem preč. Ide vám tam Syndra, hej, bacha na to. Shit. Idem tam, pustíte sa do nej. Nepíte si taky. Dobre. Hej, necháš mi ho. Jo. Jsem si tě vzal. Oh shit! Bacha. Oh, Ja. úplně shield, kámo. Hej, ja som na ňo hodil ešte Ignite pre istotu. Hej, neúplne keby sa teraz na teba ten krab otočil a iba taký atak. Kámo, to ne. Ja si teraz ešte musím pošporiť 600 zlaťákov na to. Já jdu. Co oni, tam nejvíc dává ten Kha'Zix prostě. Teď asi ne. Mám 10-5, hej, až také zle to nie, ja vyhrávame o 6 kg. Ja som rád, a tak mi to v tých teamfightoch nemajú šancu proti nám. Ty mám mírnej bubbles FPS na 30, to se mi nepáčí, to se mi vůbec nepáčí. Tam je ten Lucien, kámo, ten Lucien je prostě freečko, toho si zabije, já nevím, prostě cokoliv se na to podívej. Hej, LOL! zase mi zobral tú taretku. Jako tu velkou nebo tu malou, No, malú. tak to je dobrý. Idem tam. Wow. Buď fokus Syndra, anebo konec. Hej, my sme holi strašne free positioning v tomto teamfighte. Prosím, kopni do něj, do toho. Výborné. Potem. Oh shit, kamelu. Hej, počkáme si tady na něj, posem. Nemyslím si, že by som prišiel. Poď pušnúť, a tu je. Videl si, Nic, poď pušnúť nic. Hej, potom by sme mohli ísť na naše blúčko, keď tam je. Jo, měl být na mid. Ja si po ňom idem piky si víc. Yep. Oh, je tady. Jsem mu to nechám. Wow. Tak. On tam zase divuje. Nemusíš mi s ním pomáhať, tie taretky ho úplne masakrujú. Kámo, on se doučí toho Kha'Zixe. Ne, nejde, on netref. To je smysl. Hej, aj tak zabije ho. To sa by mohol. Jaj, tak to je. Hej, měl redko. Mne sa zdá, že nie. Nemá, lebo by ho mala Syndra, že? Ne, je tady, kámo, je tady. A do prdele. Dáváte to? Vieš, ani nie. Já už běžím. Škoda. Ja som nemal naskladané tie taretky, kebyže hej, no tak do nich idem. Shit! Já jsem vám to bodku, pojďte. Nice, pojď. Dobře. Kámo, ta tvoje toreta dává jako svině. Sa potom pozri do tých damage deal. Tak ty budeš wow, tak teď to bylo hodně hustý. Já jsem nevím, koho jsem využil ani člověče, ale myslím, že to bylo Backränka. Co dělá, jo, na hlavě. A inak tie taretky sú celkom dobré aj na ten push. Jak máš tu toretku, ne ten mozek, prostě, jak tam mozku ta toretka.
Hej, počkaj, pozri sa na ten, na spawn. Počkaj, ešte nie. Hej kámo, teď je baron. Tak teď už zase ne. Jsme mohli dát takovýho easy barona, neměli kapic. Hej, no, pozri sa na mid. Čiže vlastne na spawn. Jaj, tak To je jeho DLC. No a čo si teraz kúpime? Kúpim si Dialsko, aby som bol trošku tanky. A tie potom tarifky by ich mali teoreticky explodovať. Hej, takže by sa ty leze z toho hapkanej barona hádala od Dragon'a. Ty vole. Už tam bežím. Nechod tam. nejsem takový. Nejde, to je iba tak. Iba také jolo tam. Kámo, já jsem lidský, já taky on tam fakt stál. Ježiš. Jak to tam prostě trénuje. Ty to dáváš s těma torrentama. Red. Ja som sa otočil u tej žaby a tá žaba ide úplne od toho jasku a tam utočí. Kámo, já jsem sem dal A varku, do- tam ráj. Ten rajd úplne, ježiši. Oh my god. Nevadí. Dobre, tak to poďme už ukončiť. Tak to za začátku vypadalo, tak jsme se zrovna rozhodli. Slyšíš mě? Čo? Jo, dobrý. Nic jsem jenom řekl, že jsme se rozehráli. Wow, ten Hammerdinger, keď má ten Black Guard. To ti potom musím ukázať, neviem, či si to už videl. Ne, ještě ne, celou bohu nehrál. No, on dostal to v minulej sezóne ten reskin. Shit, já nemám smite. Nevadí. My si dáme veľkú taretku a pohne to bude všetko. Hej, na jakú diaľku to úplne matrutinku, to je akože na nekonečné, to... Tam je nepáči. Oh. Shit. Úplne ten veľký minion. Wow. Kvadrák, kill. GG. Pekné. Finish. Kámo, to taky. Nejvíc zabil Kejka. Hej, ale mne sa strašne zdá, že ten Baron Buff je strašne OP. Teraz. No na tých minionov, ale pozri to, to je strašné. Inak tí veľkí minioni v Bčku, keď tam dali ten Baron Buff, tak oni mohli útočiť asi z také viacky ako... Viděl, kámo. Viděl, to je fakt obsesivní, že tam máš 2-5. A oni to zbytku dokončí asi. No, to bol permaskin tam. Idem si to budu. No, tak dobrý push. Tak teraz možno splitky. Kámo, já jsem neměl, ještě že mu tam dal stun, já jsem neměl smite, ty vole, jako kdyby tam... Kdyby tam neměl ten blbej nedostal ten stun, tak... Jo, má 0-10. Jaj, on si ještě nevšiml. Hej, pojď na tu Syndru. Idem. Ale nechod tam za mňa. Revenge, ty vole. Pekný.
Prej A v kase, no. Pojď zničit ten inhibitor. Oni tam všetci Jdem teraz... mu pomoct. Aha, tak on nepotřebuje. Jo, já jsem se teraz tak zľakol toho Ryza. Pojď taretka, push. Kámo, tak teď koukej, jo. Hej, ale pozri sa na tie taretky, hej. Ty vole. Skočil. No, tak Jdem to ty- vypnout, pojď, jdem to ukončit. Ideme to vypnúť. Jdem vypnout jejich spam. Hej, to ako neviem, či dáme. Počkaj, ja tu skúsim dať taretky. Taretky, Tak push. prej ne, tak tohle bylo prej hodně špatný. Lol, tak tohle jsme dobře kontrolovali, kámo. Já jsem myslel, že jsou já jsem... Lol. To mi si přední. A čo teraz robím? Lol, ona triple, jaj, takový flashně. Bacha za moje blades, jo pak. Push, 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 push. Push, taretka, push. GG repe. GG Ta tureta taretka. to udává nejvíc. Hej kámo, teď blitz. Kdyby tě přitáhl tu taretku, kámo, kdyby to nebyl obsaz. Wow. Taretka. Taretka on the Tak game. jo. Tak tímhle bychom se asi pro dnešek rozloučili. Já děkuju za zhlídnutí. Krocan určitě taky, že jo? Jasné. A doufám, že se uvidíme příště. Takže zatím. Čau. Takhle.